Buďte pozdraveni, mé jméno je Smaren a já vás vítám u dalšího videa opět ze hry Europa Universalis 4 v naší hře za etiopské císařství, kde se snažíme udělat achievement Prester John. A no, měli jsme tady jedno video, už jsme tady dobili Alody, Medy Bahry a teď dobýváme Kafu, což jsou vlastně všechno dobili kopti, takže teď dobýváme prostě zbytek těch koptů, kteří nejsou lojální nám. A pak tady ještě tady nějaký kopti zbývají tady, no. O ty se taky postaráme, samozřejmě. Kafa už nám nabízí mír, já chci ale všechno, takže musím dobít i tu v lightu. Jo. Tadyhle šlechta chce privilegia další. Když ztratíme 10 prestiže, tak dostanou lojalitu. A jo, tak jo, to já chci. Víte, proč já chci, abyste byli loajální? Protože já si od vás vezmu a mohu si vzít a vano. To by se mohlo hodit 3000 manpoweru navíc. To by nemuselo být vůbec špatný. OK. Dobrý. No dokonce trading in coffee, to je fajn. For defense. Může se to hodit v naší situaci. Dost možná. Zároveň, že kafe je docela drahá komodita. Tak. Fajn. A to. Manpower recovery speed plus zase výborný. Prestige plus jedna. Výborný. Pojďme to do core. Máme 46 overex, to je v pohodě. Sice teď asi platíme trochu na korupci, jednu terca hodně, ale tak to se rychle vyřeší. No, ten overextension nebude navždy samozřejmě. Já tady zvednu autonomii v těch provinciích. Nechci to zvedat tady v těch dvojkových, to mi přijde zbytečný, já nevím proč tady je. Ale řekl bych, že jo, overextension a war exhaustion, to ono to klesne, boboje, to zatím, to, oni se nezbouří do té doby, doufejme teda. A Churan a Del jsou můj rival. Dobře, já jinýho nemůžu, jiný rivali, takže dáme oba. No a teď já posunu armádu tady do Shendy a připravíme se na další válku, protože budeme potřebovat sundat tu Makuri, protože mi tady začínají konvertovat kopty. Jo, jsou tady tři koptické provincie, které rozhodně chci. A já se vezmu tu misi na ochranu našich bratří. Mohl bych začít stavět flotu, když nad tím přemýšlím, protože mám docela dost peněz a já nemám do čeho investovat. Technologie asi chvíli nepřijde, takže jo, zatím armádu nemůžeme, protože se nám ještě nezvedl force limit moc. Možná za chvíli se nám zvedne aspoň o jednu. No ale teď už jedna desetina, jedna devítina. Už se to blíží. Takže budeme moct. Nicméně asi... No, mohli bychom poslat nějaký lodi. Nevím, jestli by se nám ale vyplatilo vůbec to dělat, protože tady to nemůžeme protektovat ten trade kolem Etiopie, takže nevím. Těžké rozhodnutí. Uvidíme. Mezitím teda vyhlásíme válku tý Makuri, která opět nemá spojence, takže to bude jednoduchý. Jdeme o Berber asi. Půjdeme takhle, protože tady nebude, no bude jo, a tady jako ta řeka teče jo, to mi to řekněte teda, jak to probíhá. No, budeme mít řeku, máme dvojnásobnou přesilu, takže já se nebojím mít přes tu řeku. Byl to stack wipe, takže easy. Tak a musíme rychle vyslat naše nejrychlejší jezdce do Berberu, aby zastavili ty misionáře. Dobře, když je provincie obsazená, tak se nedělá ani core, ani misionář nefunguje třeba. Což je to, co chceme, samozřejmě. Tak a vy můžete zase se trochu spakovat. Že já pošlu tuhle tu semistovku sama, ať nám to nepřerušuje ten proces toho korování. Vy pojďte do Shendy zbytek. To bude asi nejlepší. Jo, to bude nejlepší. Tak, no, dobrý. Co takhle? Fajn. No, nemáme 20 v pohodě. Jo, Pike Square, výborně, morálka a taktiky, to je výborný tak do začátku. Nám dá velice, jako velice silnou výhodu oproti ostatním. Wow, dobře. Nevím, jestli tohle vyloženě event Etiopie, nebo jestli to je to. Já vím, že nějaký
některý, jako když máte religious ideas, tak se tohle může stát. Ale počkat, já se na to podívám, jestli to náhodou není v těch eventech, jo? Dejte mi moment. Momentíček. Jaký oromo, to ne. Jako, Etiopie má hodně eventů, musím říct. Hodně, hodně eventů. Na to, jak je malá země, tak má skoro eventů jak Španělsko. Myslím, že Španělsko má asi nejvíc. Španělsko má fakt hodně, hodně eventů. Francie nemá málo a tak, ale myslím, že Španělsko má fakt nejvíc. Jako to mají strašně moc. OK, tak to asi je fakt jenom náhodný event, který jsem dostal. Dobře, každopádně jo, dostali jsme Kor na Berber, což je úžasný. Nemusíme korovat malou provinci, ale přece nemusíme korovat, hej. Výborný. Lovísek. Budeme stát všem, kde budeme tady potlačovat rebelie. Každopádně. Na Adal můžeme udělat jeden claim, tak já mám Asab, třeba začneme Asabem. Na ně už nic dělat nemůžeme. Pokračujeme. Výborně, kory tady. To je vončo. No a teď nemůžeme dál než přes Adal, že? Můžeme do Mameluků, na který teď nemáme. Můžeme claimovat Hejaz a Jemen, ale k těm se nedostaneme. Nemáme lodě a přes tady ten přes Rudý moře se ještě nemůžeme projít. To znamená, musíme buď postavit hodně lodí na transport, aby jsme tam mohli dát silnou armádu hned z fleku, anebo dobít Adal, což si myslím, že bude lepší možnost. Protože jsou spojeni s Marehanem, což je tohle. Tohle je Marehan, jo? Tohle je Barsangali, který je garantovaný Adžuránem z nějakého důvodu. Adal má 6,5, to bude jednoduchý. Marehan bude mít hodně málo. Takže si myslím, že to bude fajn pro nás. Advancement of the nobility, jednu nebo 10 influence dostaneme. V pohodě, dobrý, zatím je to OK, mají 72 nebo něco. Tak myslím, že to si, si tu lokaci úplně neopouštějte. Tak jo. Dobrá, úplně nějaký goldy, no docela dost goldů. Mám Mount Autonomy Change v Berberu. Dobře, tak korneme tohle. A já z toho pak asi udělám state, teda z Berberu, protože zrovna tady budeme mít menší autonomie a to tak by se mohlo vyplatit, to tam dá, že je to trojková provincie, že ono to asi úplně nebude ono. Nicméně, Vorsangali, můžeme dostat ten, můžeme dostat diplomačku, když s nima zvedneme na stovku, to by se mohlo hodit, improve prestige, to asi nedáme, proper fleet, jo, to by mohlo, máme ještě ten modifier na ty lodě? Máme, na chvíli, na 4 roky. Kolik je 75% z 13? To je... tak jich 8? 8, 9? By jsme mohli postavit. To můžeme postavit. Můžeme se třeba galeje, by se mohlo hodit. Ale kolik je taky. Máme jenom jeden přístav teda, jo. Ale jako můžeme. Jelo, tohle trvá. Jo, my nemáme, aha, tak na nic nepostavíme. Nemáme námořníka, žádný nezískáváme, protože tady je takový autonomie, že nám to ty sailory ani nedá. No dobře, ale z tohle teda teritorium udělám, aby jsme měli víc námořníků. Tak nic, tak moje sny o flotile nejsou, protože nemáme námořníky. OK, OK, takže rival of rival, dejme tomu. To znamená, offer alliance, to bychom mohli, ale... No ale oni mi... Vazalizaci nepřijmou, i kdybych se přiblížil k jejich hranicím asi, podle toho. To znamená, aliance, no, aliance můžu vždycky zrušit, takže asi jo. Ať zrychlíme ten proces toho dostávání těch tý diplomačky. Je to 25 diplomačky, což není samozřejmě moc, ale hodí se to. A tam ta prestiž, ne, taky 5 prestiž, ne. Je to takový malý, prostě stejně nemám co jiného dělat, jo, takže no. Co lepšího, než prostě poslat to tam rychle. A stejně já nemám jiný vztahy, takže třeba mi to zachrání život. Nicméně, můžu, nemůžu. Brat advisor si myslím, že se nevím. No, jako mohli bychom ho chvíli udržet v úřadu, to jo. No, asi to nebude pravno. No. Povoláme další jednotku. A budeme muset z téhletý šendy pryč. Jak jsme na tom s konverzí vůbec? Protože já něco konvertuju, nebo ne? Jo. A dělá se to vůbec? Jo. 1468 let, aha, ok. Bude chvíli trvat.
Convert Qasr Ibrahim to Coptic. To by se mohlo hodit, ale teď nemůžu. Takže to nemá smysl. Mohli bysme konvertovat nějaký kultury. Že máme na to slevu a tak, jenomže tady je furt separatismus, že to chvíle nebude, no. A ono, on ten modifier na tu konverzi už asi vyprchal, co? Ne. 58, no, za 6 let ten separatismus nevyprší, že nemáme co konvertovat. Jako můžeme tohle, jo, ale to podle mě nikdy ani nepřestaneme akceptovat. A jako možná někdy, jo, ale stejně, ale koukejte na to, jak tohle je hodně. Somálský je fakt hodně, jo, Tigraj. No, mohli bychom to Tigrajskou konvertovat. Uvidíme. Ale já dám tohle a udělám si tady z tohohle tento noc. Aby jsme měli sailory nějak nastavit. Ale i přesto, že Etiopie nemá žádnou námořnickou kulturu mnoha prostě pobřežních národů, i přesto bereme prostě píchnou poctu v našich, jo, prostě v tom našem krátkém proužku země, který nám dává přístup k moři. Etiopský pobřeží umožňuje mnoho příležitostí a láká mnoho nadějných mladých návštěvníků, kteří hledají nový život. I přesto, že naše námořnická kapacita je limitovaná, mít víc jako mladých lidí se zkušenostmi v námořnictví by vylepšilo naše, by podpořilo naše posádky našich lodí. Možná bychom mohli pomoci těmhle námořníkům, nebo těmhle námořnickým talentům, jakoby nováčkům, aby se usídlili v jejich novém domově. Jejich ambice budou podpořeny. Ztratíme 17 dukátů, dostaneme dva manpowery v Masavě a ztratíme jednu v Ševě. Nebo dostaneme 10 dipopalů. Takhle. Dostat dvě manpowery v Masavě by mohlo být fajn. Jenomže problém je s tím, že stejně tam je takový autonomie, že ty sailoři nepřijdou. A ztrácet v Ševě, která je kapitol. Teda Ševa, Ševa není kapitol. Dobře, uděláme to. OK, doufám, možná to dokonce je nějaký special achievement, ale nemyslím si, tohle by mohlo být něco normální, jako nějaký generický. Ale já musím tady odebrat tu tisícovku, nebo jsem tady zbouřej, teda umřou. Tak, a dále pokračujeme ve vašem claimování, nebojte se, až vás claimu, jak vás dobiju. Tak. A kdybychom teď měli tu centralizaci, tak bychom pravděpodobně rychleji získávali ty, jak se to jmenuje, víte co? Force limit bychom rychleji získávali. Ale jako zase takhle můžeme konvertovat zemi, no je to něco za něco. A zároveň ten unrest by nám tuto zemi mohl docela destabilizovat, že nevím, jestli bychom vůbec na to měli naplnit ten limit, jo, kdybychom neměli armádu. Protože by nám umřela, nebo neměli jsme na moment pak třeba. A vypnu forte, máme nějaký peníze, ale dokonce jsme v příjmu, my jsme v plusu, wow. Jo, ono to zlato, který tady je, to je co pomáhá, no. No i kdyby tady klesnul separatismus, tak já bych tu mohl, vlastně bych nemohl snížit, ale jako jo, jak tady klesá, to je fajn, protože to zlato nám dává víc a víc příjmu. Což je super. A jakoby sílíme docela, jako docela jsme posílili, jako víceméně jsme jako aspoň minimálně zdvojnásobili naše území, nevím, kolikrát jsme třeba zvětšili development, si myslím, že se tolik nezvětšil, že bohatý provincie byly hlavně tady, jestli teda byly bohatý v úvozovkách, jo, ale myslím si, že jsme to vylepšili, takže jo. Teď ještě budeme dobývat Adal, ona tady je docela bohatá oblast, si myslím, čekaj, ještě development, dobře, tak. Moc toho tady není, každopádně oranžová je lepší než červená, že jo, takže. Tak, když tohle se bude hodit, tohle, no jo, no jo. No a tady už jsou dobrý jakoby oblasti, 19, jo, to už velice dobrá Alexandrie. Alexandrie je úplně výborná provincie, má modifier, že jo, na tohle. A má 19, tohle je to farmland, to znamená, že to velice jednoduše vylepšovat. Jo, protože ty mameluci jsou vedle nás, že oni mají lepší technologie, že aspoň máme nějakou slavu, což se hodí.
Tak jo, Kasr Ibrim, nemůžu, ale konvertujem tohle za 6 let, okej. No, 35, to už by mohlo něco být. A bych možná vzal administrativního, jo. Ten by se mohl hodit na tu inflaci, ale. Nebo vzít misionářský, jo. Tak jo, ale to vezmu. Ale ty makuriánský jsou zatím v pohodě. Až se dostanu na 80, tak to zvednu, když tak, ale tak teď to dáme níž, ať máme příjem, no počkej, dáme to co nej... Ať nemáme jako ani příjem, ani to, dáme to takhle. A teď prostě konvertujeme mnohem rychleji, jo? Teď tyhle všechny půjdou hezky do háje. Nevím, jestli ovlivňuje třeba ztrátu autonomie, to, že tam to náboženství, to myslím, že ne. No. Ale jako, jo, prostě, když to je suny, tak ono vám to i dává, jo, ale unrest, goods produce jsou menší a, tak, a daně jsou menší. To znamená, když to nebude suny, tak je tam víc peněz pro nás. To je fajn, prostě dobrý. Je to prostě, vyplatí se nám to určitě. A ty inflace se můžeme zbavit potom. Aby jsme tady stojí ten temple, který nám taky pomůže hodně s penězma. Náboženský problémy. Dostanu jednu jednotku, to je docela, jo, jasný, no. A dostanu 10 unrestů v Ankoberu. Ukažte, kolik tam je unrestů. Minus 6. To znamená, kdybych to dal, tak... Bude test. Sunický zolotí nemají ten. Tak jo, tak uděláme. Budeme mít jednu jednotku navíc. Poslat sem třeba. A ty zeloti teď mají nějaký procent, mají 37, což se bude snižovat, protože tam bude klesat separatismus. Ne, dobře, nebude, protože není žádný, ale... Proč je tam base unrest? Ne, to bere, jasný. No, teď je to dokonvertovaný, takže teď už vůbec není problém s tím, že s tím unrestem, který za chvíli zmizí, nebo on už možná... Jo, ten base unrest je tamto, jasně, a on bude postupně klesat, už to chápu. No, dobře, on za chvíli zmizí někde, nevím kde, ale zmizí. On bude to něco jako separatismus, bude prostě se snižovat. No, ale už zrovna, už to, takže, okej. Okay. Zvedneme zase to, je to minus 0,5, v pohodě takhle, takovýhle deficit. Počkat, ungod, doufám, že to není jedna z těch, není. Okay. Pokračujeme. Tak, musíme hlídat, aby to nebylo ještě bude na 90. Dobře, ale makuriánský separatisti, to je všechno tohle, tohle jsou taky, jo, takže tyhle tři provincie. Mohl bych tam dal víc těch vojáků, aho, aludiánský separatisti už nejsou, tak dáme tuhle armádu sem. Kolik je tady supply, jo, halamčky, no, takhle. Dobrý, a... No, by mělo i trochu zpomalit ten proces. Aha, no, úplně jsme se nepomalili. Každopádně zvednu ten limit je, takže teď už můžeme leda čekat. Tady není žádný defenzivní bonus, takže tak. Jo, hele, stabilita navíc. No, to by nám mohlo dokonce... Teď už jenom v Kasr Ibrimu. 1,8. No, tady 0,1, tady tomu nepomůžeme, ale tak dobrý, tak Kasr Ibrim tam to je, ale ve zbytku není, což je hodně dobrý. Tak, fajn. Můžeme postavit kostel. Postavit bych určitě jeden, aspoň a... Možná bychom mohli postavit marketplace, no, v tom Gondaru. Tak postavíme tady, protože to dá 0,13 a nikde jinde myslím, že není tak zásadní. Jako většinou, když stavím ty kostely a tak je nestavím, pokud je to 0,10 a víc, tak jo, jinak ho nestavím. Protože to by prostě, nemyslím si, že se to vyplatí, nebo za hodně dlouhou dobu, za tom to se taky, jako, takhle, jeden kostel se taky zaplatí za dlouhou dobu, ale je dobrý ho postavit, protože prostě zvedne vám ten příjem, takže on se časem prostě zaplatí, sice dlouho, ale prostě ten příjem máte větší a větší, takže můžete víc investovat a tak. A to 0,13 zrovna v tom, když počítáme každý dukát, si myslím, že je docela podstatný. Tak, no, už se to blíží. Kasr Ibrim. Nemůžeme nějak zastavit tu revoltu, ale že bych investoval military power, což nechci.
protože můžeme pak standardizovat píky a to je super, protože budeme mít tadyhle hromadu nový válečníky, budeme mít infantry shock a cavalry shock a supply limit a combat vid a ježišmarja, to je výborný patch na naši armádu. No prostě výborný update, co může naše armáda dostat. Ježiš, oni mi ho odhalili, já jsem si toho ani nevšiml. OK, pokračujeme. Máme tady dva claimy, můžeme mít ještě dva další, tak budem zkusit. Konvertovat, vytvořit flotilu nemůžu. Improve our prestige, no to taky nedám. Konvertovat Kasr Ibrim by mohlo jít, nicméně 101 měsíců, což znamená, kdybych to dal, tak 101 měsíců to je necelých 10 let, že? To nějakých 9 let, řekněme. Necelých, takže to se mi úplně nechce. Rychlejš konvertuju většinu z nich, než bych se to dělal s tím jedním. Tak, postupně mu klesá tomu Kasr Ibrimu ten unrest, protože přichází o separatismus, což je super. Zároveň se nám zvedá legitimita, tím pádem se i zvedá tolerance. Myslím, že jo. Tady to nepřispívá toleranci, ale legitimita jo. No a zároveň nešlo unrest, takže ono to docela posiluje, ne že by tolik, ale je to 1,3%, že se to každý, prostě teď je 1,3% šance každý měsíc, že se to spawne. Jo, což není úplně málo. No málo, je to, no, jako může se to stát, když 0,7, teď už říkají, že to bude za 12 let nejspíš. To je fajn, ať ne. To už bych možná mohl tam přesunout nějaký vojáky a úplně tomu zamezit, ne? Ještě jedničku. Rychle. Dobrý. Tak jo, revolta nebude. Pak můžeme přeházet tyhle armády, to je v pohodě. Tak jo, dobrý, tak jsme se zabránili revoltě. Zrovna se nám zvednuli forcemi, takže tolik neplatíme za to, fajn. A já budu moct postupně snižovat výdaje na tohle. Abych trošku šetřil a třeba mohl najmout dalšího advisora nebo stavět víc, jo. By se mohl hodit. Tak pošleme ještě takhle. Kolik bude tady teď? 0,4. OK, no tak dobrý. Jak to je teď? Co se musí přehodnout přes měsíc. No jak vidíte, jak to klesá o 10 každý měsíc. 0,5, 0,3, tak ještě si můžeme dovolit trošku. Jo, jako je to trochu takový, jako že se taká držgrež, že se tady snažím úplně každý ten, ale ono, takovýhle mikromanage je to, co nám možná ve finále může zachránit ten achievement, tak alespoň nějakým způsobem. Ale jeden dukát celý vyděláváme, to je docela dobrý, to jsem mohl něco. Možná diplomatického advisora, třeba trade efficiency, diplomatic reputation, spy construction, to pana. Možná military. For defense morale of armies, manpower modifier. Válčíte? No. Škoda, mohl bych vám prodat někoho. A máme Luci válčej s kvarou. A chcete vojáky náhodou? No zadarmo, to za mě bylo, je to. No, war balance looks good, nechápu. Kondotiary pod kvary. Vzhledem, aby se vám to líbilo, že jo? Oni nemají peníze, no. Hedžas, Hassan, Šarža. Ne, neprodáme vojáky, očividně, ale ten advisor by se prostě hodil. Jo, postavit další. Hele, oni by nám už mohli dát za peníze další. Tak jo. Postavme něco. Tady asi už nic na desítku není. Ale ten trade, tady je ta šestka. A to může docela pěkně posílit ten náš příjem, co budeme mít tady. Takže to by se mohlo hodit. Bude se to hodit. Ne, mohlo se to hodit. Bude se to určitě hodit, já vám to říkám. Důležitý ale, co chci? Tohle, víte co já? Já si udělám tak, já vezmu military. Zajdáme tu technologii a pak budou ideje. A já si vezmeme military ideje. Takže já myslím, že se vyplatí teď koupit nějakýho týpka.
Manpower nevím, spíš morálka, protože to prostě posílí ten náš fight, že budeme asi líp stake wipeovat a tak. To je fajn, když tak bychom mohli for defense, kdybychom šli třeba proti těm mamelukům a chtěli bychom nějak prostě držet, tak to by se nám taky mohlo hodit. Jsou vyplý forty? Jo. Jsem se lék, že se třeba tady 1,5 zlaťáků tady, jako, že se snažím všechno ušetřit, ale měl bych zaplý forty, to by bylo fakt trapný. 35, ho. Tak možná čím víc claimů, tím víc to stojí. No, dává to smysl, asi jo, dokážu si představit, že tohle něco takového by mohlo dávat smysl. Je to logické. Ale tímhle bychom mohli slíbit zemi, když nám pomůžou. No, vím, že si teda chci 3000 na pomoc, ale... Tak, víte. Regionální šlechtic... Šlechta dostane lojalitu a v Angotu bude prostě autonomie a nějaký... Ona bude to úplně ono. Angot není tak silná provincia, nebo ne? No, co se pojde. Reformovat společnost? Dáme toho. V nále vlastně je docela dobrý, prostě obětujete jednu provincii a pokud není nějak tak silná, tak prostě jediný, co dáte, je, že ta provincie vám nebude dávat tolik, ale dostanete 10 lojality, s čímž se dá dělat hrozně moc věcí, jo. Ono se to nezdá, ale lojalita je prostě, jo, výborná. Já si vezmu jihoafrický, jako takhle, jelikož jsme, my jsme východoafrická zrovna, no, tady jednotky nemáme z nějakého důvodu. Takže nějaký centrální nebo severní by asi dávaly smysl pro nás, ale já chci jižní, protože dva útoky. To je prostě. Teď útočíme hodně, takže není důvod se nějak bránit. Možná až budeme se bát Osmanu hodně, tak možná, ale nějaká. A dále, kolik máš peněz, že bych si popřemýšlel nad naplněním pokladnice? Má. A dál má. Okay. Ale tak jestli můžete někam sem dostat. 20, jo, to je docela mar. Je tady někde taky 20, 16, 16, a počkej, my vlastně máme 16. No, máme 17, ale s tím jedním manévrem 16. Dobře, manévr, jak už víte, snižuje požadavek na supply limit za každý bod. Což je super. No, jako, manévr není tak užitečný, ale občas to je prostě fajn mít ten supply limit, aby tam nebyla ta attrition. Můžeme si vyhlásit rovnou. Poděláme poslední claim. Aha, třeba ještě jeden. Ne. Ta čura, jo, to je tohle. Ale já myslím, že není potřeba. Myslím, že tohle. Že asi je nevezmeme celý, ne? Mají víc než 100, mají 109. No. Takže to nevezmem. Rád bych asi vezmeme Harer jakožto Forgol. Vy vážně nechcete ani takhle? Je, vy máte ty rus. A tak možná potom půjdou. Jakmile jim skončí tu rus, tak by mohli jít. A možná mi třeba dají Kondo Tiary. To by tak nemusí být špatný. Nicméně, já možná vypnu nějaký forty. Protože, no, protože oni jsou zrovna všechny tak jako blbě, že oni by se dali všechny napadnout. Dáme Vortexis, bychom mohli. Ale to nám nedá tolik. A já nechci zase zadlužit, protože pak bych přišel o tu misi. Já, zničíme tady tu fortu. Jakmile porazíme tu armádu, tak jsme zavodou. Ale to jsou Drylands, tak tady je musíme napadnout. Jo, dostali jsme morálku jednu. Dobře, oni by pak utíkali do těch mých hor a to je poděl. No, hele, super. Ta morálka se vyplatila, jsem vám to říkal. Tak jo, vydáme tohle, kavalerie. Cavalry charge follow the banner after king freedom we bring. Tak, sem jdete, ok. No, kolik stojí, kolik to třeba na dvě ty. Nějakých 8? No. Co děláte za mnou, ne? Co děláme za mnou? Teď to půjde líp. 9, ok, 9 tisíc jako potřeba na ten hlasíč, ok, tak jo, pošleme tam tu kavalerii s nima, budeme moct snižovat dvě věci najednou. Wow, vážně, jo. Oh, co si děláte srandu, když mu bylo kolik? Ježiš, to je úplně fajn, to se mi nelíbí. No, byl bych radši, kdyby neumřel, no. Oni mi stack wipe tu tisícovku. Wow. Dobře, tak aspoň tady vydáme. Jsme stack, jo, stack wipe za stack wipe. OK, dobře. Máte to mít, no. Tak, a vy... Musíme tady poslat podporu a držet si ty linie. Ale no, nevím, jestli to dotáhnu.
docela stejno, tak možná bych měl začít něco to, jako tady to, že jsem dobil, je fajn, ale asi budu muset teď na chvíli přestat siegeovat. A... jo, protože... no... tak aspoň tohle ta 1-4 mi pomůže. Ale ono není potřeba moc, ale dobré. Tady se nemůžu dostat, tam to prostě ty forty blokujou, takže tam já nic neudělám. Děkuju, to se hodí. No, mám prostě lepší vojáky, to je prostě, tady je hrozná výhoda. To mi fakt zachraňuje tuhle válku. Dobře, by to bylo drahý hodně a ne, nebylo by to úplně jednoduchý bojovat takhle. I na manpower by to bylo fajn, zatím je to v pohodě prostě. OK, hezky, hezky konvertujeme naší zemi, to je výborný. Hezky to jede, to jsem rád, jako, protože prostě... i když je tolerujete, tak není dobrý je tam mít, že? Jako jediný muslimové z toho můžou mít výhodu, když mají ty dymy, že tam mají nějaký jakoby eventy s nima, nějaký jako spolupráce, prostě nějaký decisions, co můžou s nimi dělat, ale jinak to nemá smysl. Jste vibe? Ne, škoda. Dobře, to. Dovaro. Půjdu někam sem, ok. Dobrý, no tak půjdeme sem. Musíme to nějak rozdělit, aby... počkej, uděláme to takhle. A... když tam budou dvě, tak tam ještě můžu zůstat. To jsem takhle. Počkej, myslím, že tohle je dvojková. Jo, mám to kapitol, takže tři. Ok, no tak já se tam povrátím. Já jsem chtěl vyndat tuhle tisícovku, aby... aby jakoby mi tady neběhala někde a nesíčovala něco, prostě, jo, protože to otrava, jakoby vám, když vám sížou něco, zaprý vám to dá nějaký war exhaustion, což vlastně sundává manpower, já vím, což jen lootujou vám to, prostě to není příjemný. Takže je fajn to vyndat. Možná... musíme hlídat ty pevnosti. No, dostaneme merkantilismus, no tak jo, dobře. Jakoby ztratím gold, ale merkantilismus se hodí, je to 100 diplomatický tý, co ušetřím. Zároveň si budu moc něco zjít od těch burgerů potom, takže to bude fajn. Nicméně, Varsangaly, jakmile jim skončí trus, tak bych je mohl zavolat do války. Jsou to 3 000, takže nevím, jestli to bude úplně potřeba, ale můžu to využít. Tak, teď je důležitý sejmout kapitol. Já můžu mezi tím pokračovat, koukám v tom, v dobývání tadyhle, těchto těch provincií. Takže to udělám, budeme chodit takhle ve velkém steku. A myslím, že armádně jsme na tom líp. Ale ne, mají víc. Okay. Můžu dojít sem? Můžu. Tak já jim půjdu sundat 3 000. Pak budu tak z to dočít dál. Dobývat. Tak, ztráty měli. No, takový menší trošku. Jo, tohle to není úplně příjemný. Tohle není příjemný. Ne. Vy zpátky. Vy pryč. Já nelíbit. Ještě korupce, no jo. To tak se rozdělil. Hele, 20 prestiže, to se hodí, to nám dává morálku, takže to znamená, že je to dobrý. Nicméně, video je zase dlouhý a furt protahuji, já vždycky zapomenu na čas. Každopádně, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odběr, zavolejte Varsangaly do války, jako to udělám teď já. A já se na vás budu těšit do dalších videí, takže se mějte a čus.